Dobrý den, jsem ráda, že jste si udělali čas na pořad v souvislostech. Už několik týdnů po sobě se v České republice konají demonstrace na podporu nezávislé justice, po tom, co se ministryní spravedlnosti stala Marie Benešová. O tom, jestli je nutné se obávat o osud české justice a o její nezávislost a také o těch demonstracích, které jsem zmínila, budu mluvit s komentátorem Českého rozhlasu Petrem Hartmanem. Dobrý den. Dobrý den. Zajímalo by mě, jestli tedy podle vás, nebo jak to vidíte vy, je tím hlavním cílem skutečně odvolání nebo odchod Marie Benešové, jestli je ten cíl demonstrací, které se konají skutečně každý týden už několikrát po sobě v České republice, hlavně v Praze, ale i v jiných městech, jestli je ten cíl takto jasný. Podle mého názoru ten cíl je jasný, ale netýká se Marie Benešové, ale týká se Andreje Babiše, protože ta nespokojenost lidí narůstá a narůstá z toho důvodu, že v čele vlády této země je člověk, který má problém s trestním stíháním. Je to člověk, který má zároveň problém s tím, že přišel do světa politiky z velkého biznisu a že byť svůj biznis dočasně svěřil svěřenským fondům, tak přece jenom se od něj neodstřihl natolik, aby nevzbuzoval další podezření, zda to, co činí v politice, činí skutečně nezištně ve prospěch této země, nebo zda to činí s ohledem na zájmy svého přechodně bývalého biznisu. Takže já si myslím, že ten spouštěč sice bylo dění kolem ministra spravedlnosti nebo ministerstva spravedlnosti, ale ta podstata všech těch problémů a té nespokojenosti části lidí, kterou dávají najevo na náměstích, je v osobě Andreje Babiše. Řekl byste, že je nezávislost justice opravdu ohrožená? Já připomenu tedy úplně konkrétně, že ta první demonstrace se konala po tom, co se rozhodl odejít z postu ministra spravedlnosti Jan Kněžínek, a to pár chvil v podstatě po té, co policie zveřejnila, že podá návrh na obžalobu premiéra a také jeho blízkých, a potom se ukázalo, že ministryní spravedlnosti má být Marie Benešová, která už je v té funkci instalovaná v tuhle chvíli. Tak mě by zajímalo, jestli toto všechno podle vás může vést ke skutečným obavám o nezávislost justice, nebo jestli jsou ty obavy přehnané? Tak já si myslím, že jste to řekla přesně, že to může vést k obavám o ohrožení nezávislosti justice, protože zatím o nějakém reálném ohrožení nezávislosti justice hovořit nemůžeme, byť došlo k velmi sporné změně na postu ministra spravedlnosti, a to z toho důvodu, že Jan Kněžínek odstoupil skutečně v poněkud zvláštní momentu, tedy v době, kdy státní zástupce rozhoduje o tom, zda obžaluje lidi v kauze Čapí hnízdo, včetně premiéra této země. Jeho odchod nebyl dostatečně zdůvodněn. Není pravda, že když Jan Kněžínek se ujímal funkce, že bylo opakovaně sdělováno veřejnosti, že je to záskok, když to takto řeknu, ale že tam jenom byl na chvíli spíše tam dosazen jako plnohodnotný ministr, byť Andrej Babiš v té době neměl příliš času na výběr, ale zároveň se ukázalo, že Jan Kněžínek nevyvolával žádné kontroverze, že pracoval naprosto standardním způsobem, proto ten jeho odchod překvapil a rovněž překvapilo to, jakým způsobem byla vybrána náhrada za Jana Kněžínka, takže to vyvolalo v lidech obavy, že může dojít k nezávislosti justice. Já si nedovedu představit, že by Andrej Babiš nějaké spolupráci například s Marií Benešovou dosáhl toho, že by ten jeho případ byl zastaven nějakým nestandardním způsobem. Nedovedu si představit, že by v tuto chvíli skutečně Marie Benešová navrhla například odvolání nejvyššího státního zástupce, což učinit může bez jakéhokoliv důvodu, a že by to vláda schválila. Takže v tomto slova smyslu nezávislost justice není ohrožena, ale samozřejmě lidé mají pocit, že musí dát najevo určité znepokojení, obavy, a myslím si, že byť Andrej Babiš se snaží ty protesty různým způsobem zlehčovat a bagatelizovat, tak to musí vnímat a musí si být vědom toho, že lidé nejsou až tak apatičtí, jak by se mohlo zdát, a že skutečně někteří lidé nepřijmou úplně všechno, včetně různých, dalo by se říct, takových zvláštních vysvětlení toho, co se děje, ať už se to týká právě toho, že v čele vlády máme trestně stíhaného premiéra, nebo té málo vysvětlitelné nebo vysvětlené změny na postu ministra spravedlnosti. Ukazuje se teď plně, proč je problém, že je předseda vlády trestně stíhaný? Tak já myslím, že se to ukazuje v těchto dnech ještě výrazněji, a to z toho úhlu pohledu, když se podíváme k našim sousedům do Rakouska, tak tam jedna strana vládní koalice
respektive její předseda a vlastně dá se říct v našich poměrech vicepremiér, má problémy, kterými si patrně bude zabývat policie, budou ho vyšetřovat a tam dospěli k tomu, že nejenom není přípustné, aby tento člověk zůstal dál ve vládě, ale že je dokonce nepřípustné, aby jeho stranický kolega byl ministrem vnitra, protože to znevěrohodňuje potom celou vládu. Práci vlastně vlády a práci i ministra vnitra nebo policie při vyšetřování. Takže vlastně tito lidé velmi rychle skončili, když to u nás bylo opakovaně zdůrazňováno například prezidentem republiky, že mít v čele vlády trestně stíhaného premiéra není žádný problém. A podle mého názoru, kdyby v čele té vlády nebyl, tak lidé nebudou ani tak citliví na tu změnu na ministerstvu spravedlnosti, protože skutečně, i kdyby se nakonec prokázalo, že Andrej Babiš se ničeho nedopustil, kdyby na to měl pravomocné usnesení soudu, tak lidé nebudou tomu až tolik někteří důvěřovat z toho důvodu, že v době, kdy se vedlo vyšetřování, tak kdy, on byl ve vysoké funkci. Tak on byl ve funkci premiéra, řídil vládu, jejíž součástí je také ministerstvo spravedlnosti, které zas může určitým způsobem mít vliv na práci soudu nebo státního zastupitelství. Byl v čele vlády, do níž spadá ministerstvo vnitra, to znamená rezort, který má zase vliv na práci policie a tak dále. Byť nechci tím říci, že by to vyšetřování bylo nějakým způsobem manipulováno, ale z hlediska té důvěryhodnosti by bylo daleko prospěšnější, kdyby Andrej Babiš ve vládě nebyl. Zpět k těm demonstracím jako takovým, myslíte, že budou mít nějaký reálný výsledek, že se nějak podepíší na sestavení vlády, že by třeba Marie Benešová mohla odejít a stačilo by to tedy demonstrantům jako ten výsledek, který zažehná další protesty? Já myslím, že jim to nestačí a stačit nebude a že možná ty protesty budou ještě nějakou dobu pokračovat, ale nemyslím si, že by došlo ke změně ve vládě nebo k odchodu Andreje Babiše a to z toho důvodu, že sice číslo těch lidí, kteří vlastně obětují svůj volný čas a jsou ochotní vyjít na náměstí a vyjádřit se nějak jednoznačně, tak je poměrně vysoké, ale když to porovnáme právě v konfrontaci, dejme tomu, s výsledky voleb nebo také s výsledky průzkumu veřejného mínění, jak Andrej Babiš stále vlastně vyvodí těm žebříčkům, jak hnutí ANO je stále nejpopulárnější stranou v zemi, jak dokázalo vyhrát volby a tak dále, tak je zřejmé, že nemalá část lidí stále nepovažuje problémy Andreje Babiše za podstatné, že stále věří té jeho retorice, že dělá vše pro prospěch této země, že nemá nějaké vlastní zájmy na tom nějak profitovat a podobně. A tím pádem také Andrej Babiš se k těm protestům zatím staví tak, jak se staví. To znamená, že určitým způsobem bagatelizuje a že nemá chuť příliš s představiteli těch protestů nějak komunikovat a diskutovat a už vůbec ne na nějakém veřejném fóru, ať už v rámci televizní debaty nebo něčeho takového. No a řekl byste, že mají ale přece jenom ty demonstrace, které zažíváme v Praze a také v jiných českých městech, potenciál nějak změnit něco v téhle zemi, třeba atmosféru, politický život, společenský život, nebo je to něco, co se přežene? Tam se vyloženě na váš názor. Já si myslím, že to je velmi užitečné a to z toho důvodu, že politici žijí v takových představách, že občané by se o politiku měli zajímat pouze v době voleb, že by měli nějakým způsobem volit, nebo případně pokud se chtějí nějak angažovat, tak by měli zakládat politické strany nebo nějaká politická hnutí, vstupovat do politiky, ale fungující zdravá demokracie je založena nejenom na soutěži politických stran a hnutí, ale je také založena na fungování občanské společnosti. To znamená, že ty lidé se zajímají o věci veřejné, že se nějakým způsobem sdružují, že když mají pocit, tak vyjádří svůj názor, své znepokojení a podobně. A z tohoto úhlu pohledu jsou ty demonstrace velmi užitečné už jenom kvůli tomu, že ukazují, že zkrátka Česká republika ještě neupadla do toho marazmu, že lidé opět nadávají někde doma v kuchyni nebo u piva v hospodě, ale že jsou ochotní jít demonstrovat. A myslím si, že daleko více by se mělo mluvit a oceňovat to, že takto se vyjadřují i lidé na venkově, to znamená v městech a obcích, kde jsou známí, kde nejsou anonymní, kde když jdou protestovat, tak každý ví, že to je ten a ten. To je možná statečnější, než zaplnit Václavské náměstí. Když to, když zapadnete do toho davu 50-60 tisíc, tak tam jste přece jenom více anonymní. Myslíte si, že se ty protesty
můžou odrazit i v tom, že se propojí republika, protože jsme byli svědky i na tom Václavském náměstí toho, že vyjeli lidé z jiných měst nebo dokonce i z vesnic, že zastupovali i jiné regiony, že potom ta spolupráce může vydržet? No, já si myslím, že úplně nevydrží, že to je skutečně dáno tou spontánností těch lidí, že byť ty demonstrace musí být organizovány, což je logické a není na tom nic špatného, tak přece jenom si nemyslím, že by to vyústilo v nějakou politickou sílu, která by se propojila celorepublikově a dlouhodobě fungovala a prosadila nějaké změny. To si myslím, že k tomu nedojde. Že ale nějaké občanské aktivity na to navážou a teď si myslím na protesty v ulicích, o tom bychom mohli hovořit? No, tak bylo by to docela zajímavé, kdyby k tomu došlo. Já právě, bohužel už jsem pamětník, tak si taky pamatuju některé věci, například kolem iniciativy Děkujeme, odejděte, kdy vlastně jsme byli svědky. To bylo roku 2000. Ano, kdy byla tady opoziční smlouva, což byl nástroj podle mě devastující demokracii, kdy ta hranice mezi opozicí a vládní koalicí se de facto smila. Také byl plný Václavák. Ano, byl plný Václavák. Vypadalo to, že z toho vznikne nějaké hnutí nebo nějaké politické uskupení, ale nakonec to vyšumělo. A myslíte si, že je to jenom česká specialita, že se nic takového jako další občanská angažovanost nebo větší občanské vzepětí nekoná, nebo je to ve světě podobné? Tak já si myslím, že to není úplně specifikum České republiky, že když se podíváme na protesty žlutých vest ve Francii, tak tam sice také budou usilovat o přízeň voličů, ale nemyslím si, že na té celostátní úrovni budou nějak dlouhodobě úspěšní a že se prosadí. Andrej Babiš vyzval organizátory těch demonstrací, aby si založili politickou stranu, aby vstoupili do politiky, jestli chtějí nějaké změny v té politice, že to je jediná legitimní cesta, jak skutečně něco ovlivnit v parlamentní demokracii. Myslíte si, že skutečně je to jediná cesta, jak je možné prosadit svoje politické názory? Já si myslím, že lidé nemusí se angažovat jenom tím, že vstupují do politických stran nebo jenom, že chodí k volbám, ale mohou se různě sdružovat i apoliticky a mohou se scházet i na náměstích a v rámci demokracie mohou vyjadřovat své různé názory a tlačit tím způsobem i na politiky, aby určité věci dělali. Není to nutně věc toho zakládat politické strany nebo politická hnutí. Přesto myslíte si, že některý z těch, kteří se teď angažují jako organizátoři nebo lídři toho, řekněme, hnutí, říká se tomu milion chvilek pro demokracii, těch, kteří se snaží zaplnit náměstí v České republice proti Andreji Babišovi, že nakonec politice skončí, nebo to nebývá pravidlem? Tak nebývá to úplně pravidlem, protože politika není úplně jednoduché řemeslo, vyžaduje spoustu práce a spoustu i odolnosti, trpělivosti a dalších věcí, ale vyloučit to úplně nelze. Navíc jsou to mladí lidé, jsou to studenti a už i v tomto věku se jim podařilo dostat do ulic desítky tisíc lidí, což je obdivuhodné. Myslíte si, že je problém, že se v Česku vnímá politika? Vy jste teď řekl, že je to řemeslo, které vyžaduje jisté kvality, jako je trpělivost, jako je cílevědomost, jako je určitá odvaha, to už si přidávám já, ale přece jen to všechno se s tím pojí. A v Česku naopak, když se řekne politika, tak většina lidí se už klíbne a řekne, no to je špinavá věc. Myslíte si, že na to doplácíme, že ta politika je takto vnímaná? Doplácíme na to především z toho důvodu, že spousta lidí, kteří jsou kvalitní, tak do té politiky nechtějí právě z těch důvodů, že nemá dobrou pověst. Někteří, kteří do ní vstoupili, tak rádi z ní rychle odešli, protože zjistili, že v tom zákulisí panují zvláštní poměry, že když se něco dohodne, tak to nemusí platit, že tam dost často dochází k různým podrazům a podobně. Parlamentní opozice, která zpravidla bývá ta první nebo v první linii, když se jedná o kritiku vládních kroků. Jak funguje v Česku podle vašeho názoru? My jsme teď shrnuli to, co se děje v ulicích, to, že určitá část společnosti se rozhoduje vyjádřit nespokojenost prostřednictvím účasti na demonstraci, ale pak tady máme parlamentní opozici, která se tedy s vládními politiky střetává dnes a denně, nebo by měla. Tak mě by zajímalo, v jaké kvalitě jí máme v Česku. Podle vás. Tak máme ji velmi rozdrobenou a dalo by se říci z toho důvodu také slabou, protože je i velmi nesourodá. Když si podíváme do opozičních lavic, tak tam máme SPD, Tomia Okamury, máme tam ODS, máme tam vlastně Piráty, takže to je takový konglomerát nesouměřitelných vlastně
hnutí a stran. A z toho důvodu také ta opozice těžko něco prosazuje. Zároveň je třeba dodat, že vlastně tady neexistuje opoziční politik, který by dokázal veřejnosti nabídnout alternativu. A tou alternativou není to, že se budu neustále negativně vymezovat buď vůči Andreji Babišovi nebo vůči Miloši Zemanovi, tak toto nefunguje. Měla by ta opozice nabízet určitý vlastně pozitivní program a měla by skutečně více lidem osvětlovat některé kroky vlády a snažit se také, když to řeknu ošklivě, marketingově čelit Andreji Babišovi. Například, když on se v poslední době zaměřil na voličskou skupinu seniorů, tak jsme svědky toho, jak neustále zvyšuje jejich důchody a vytváří takový dojem, alespoň u části veřejnosti, že zkrátka je to první premiér, který myslí na důchodce, který jim zajišťuje důstojné příjmy, ale když se podíváme, jakým způsobem se vyvíjí průměrná mzda v České republice, jakým způsobem se vyvíjí důchody a když poměříme ten poměr mezi nimi, tak ti důchodci reálně jsou na tom hůře v poměru k průměrným mzdám, než byli v dobách, kdy vládla pravice, kdy zde docházelo k různým škrtům a šetřením. A nezdá se, že by například politici, ti opoziční, byli schopni na to poukazovat a takových věcí by bylo daleko více. Jsem zvědavý právě, jakým způsobem uchopí opoziční politici nespokojenost těch lidí. Nemyslím tím, že by měli vylézt na tribuny a na těchto mítincích něco pronášet, ale zda budou schopni vlastně vycítit ty požadavky těch lidí, tu příčinu jejich nespokojenosti a zda budou schopni něco udělat tak, aby třeba ty lidi přesvědčili, že skutečně se o ty věci zajímají a že se snaží něco udělat, protože politika je také hodně o důvěryhodnosti a pokud někoho zklamete, tak pak těžko získáváte tu důvěru zpátky, kdy vy můžete tvrdit, že něco děláte, že se o něco zajímáte, ale pak pokud lidé se přesvědčí o tom, že to na ně jenom hrajete, že de facto vás to vůbec nezajímá a že proto neuděláte vůbec nic, tak pak se nelze divit tomu, že někdo, kdo toho neudělá o moc více, ale umí to daleko lépe prodat veřejnosti, tak získá jejich důvěru samozřejmě do té doby, než je zase zklame. Dá se to říct i tak, že úspěch Andreje Babiše je přímo úměrný tomu, jak neúspěšná i v sebeprezentaci je opozice? I tak se to dá říci a netýká se to jenom opozice, ale opakovaně se o tom přesvědčují i koaliční partneři, kteří také někdy něco prosadí, ale Andrej Babiš to prodá, takže to udělal on. A nemyslím si, že to závisí jenom na tom, ale také Andrej Babiš dobře načasoval svůj vstup do politiky a to z toho důvodu, že vlastně přišel v období, kdy se ekonomice mimořádně dařilo, kdy skutečně do státní pokladny tekly miliardy a netekly jenom kvůli tomu, že by nějak zlepšil výběr daní nebo že by zkrátka se méně podvádělo a tak dále, ale také kvůli tomu, že skutečně ta ekonomika rostla a že tedy firmy i občané bohatly a platili více na daních. A myslím si, že až ta doba nebude natolik příznivá, tak tam pak se ukáže, jak Andrej Babiš je zdatný politik a zda bude stejně úspěšný, jako je v současné době, protože když pak nemůžete rozdávat všem, když musíte skutečně buď to tu zemi začít více zadlužovat nebo někde šetřit, tak pak nemusíte být tak populární a Andrej Babiš má tu svoji politiku založenou ne na tom, že by prosazoval nějaké principy, ale na tom, že on se snaží být populární a tu popularitu se snaží získávat tím, že nemá problém měnit názory každou chvíli podle toho, co je zrovna prospěšnější pro něj a pro popularitu jeho hnutí. Petr Hartmann, díky. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji za pozornost a naschledanou za týden.